Ale frére, víš, že se nehulí na zastávce. Jo? Co já? No, co? Příště nehul, jsem tě típnul, ne? Nehul, nekus! Hulí, hulí, super, ty. Nemá se kouřit na zastávce, no. Ty vole, fuk to po mně. Ne, nejde, dobrý. Že nemáš kouřit na zastávce, vole. Víš o tom, ty vole. No, se dáš podělat, no, tak aspoň si to teď típneš. Co je? Co je, vole? Proč, ale... Protože kouří na zastávce, vole. No a co, jako, ty to je mimo zastávce? Podeš mi to, podeš mi to, osimu, vole. Nedělej, chceš sejmout? Opravdu? Seru na tebe. Dělej super Václave. A že ty? Dělej super Václave. A že ty se do toho nepustíš, ty vole. Do čeho? Do čeho, že někoho zleješ, něco uděláš? Já bych tě zabil, tyhle, tohle mi udělat, kámo, tak tě zabiju na místě, vole, to ti říkám na rovinu, vole. No tak ukáž. Pojď jak nasraný, chceš mít problémy? To je tvůj kamarád, tohleto. No to není můj kamarád, kamarádům to nedělám. To se dělá kamarádům tohleto, tohle se dělá jenom kamarádům, vole, sprdele, rozumíš, vole. Proč mě nepodpoříš? Proč nevemeš ten kýbl jiný? To je na hovno. A ne, já bych byl nasranej, kámo, já bych byl nasranej, ty vole. A proč jsi nasranej? Na tohle. Vždyť to je porušování pravidel, není náhodou. Tvoje takhle polivat lidi, jako ti připadá normální, jo.